promiňte. Pardon. Co je? Vy se nepřezouváte. Já jsem jaksi nevěděl, že se mám přezouvat. No tady se všichni přezouváme. Já, pane učiteli, už jsem vás viděla jít 2krát zadním vchodem. Děcka chodí předním vchodem, vy budete taky chodit předním vchodem. Tečka. Já si na zítra přinesu nějaké přezutí. Takže teď budete bosej, jo? Myslíte bosej do třídy? Prosím vás, běžte už. Děkuju. Nashledanou. Nazdar. Kam letíš, smrade? Žubu. Hajzl. Holka, já jsem ráda, že už to mám za